Hej, já jdu s tebou, ty mě neuneseš. Za ruce, za nohy. Rozejpejte ho. Na 3. A teď. Ty co? Červíku, pojď. Hej, teď ti mrzou. Červíček. Pojď. Pojďte ho tam i za mě. Pojďte ho tam i za mě, vydejte 4 hobra, bylo to si nejdál. Kurva! Pojďte, já jdu. Tak to! Pojď, kámo, pojď! Člověk nás padl. Ale je to stěžující doma. Tak pojď ještě jednou. Ty vole, dobrý. Mě to líbilo. Kámo, ty budeš těžké. Mám taky. Nedá? Ne, spadni tam taky, ty vole. Nemáš trenky. Zbrkla za 12 minut. Obejme to někde. Pojď, Červíku, ještě fotbal. Až tam jsme spolupracovali do krámu. A nemusíme na fotbal, do krámu. Když tam odbíjeme, tam nejdu. Já nechci, aby se... Tam jako ty, jo? Kaspar, teď tam poletí oblečení. Hej, kam plaveš? To bude co? O čemu tam to triko? Teď tygy. Všechno? Trenére, můžeme tam hodit. Ne, nikdo se rád další nebude. Hodí tygy, jo. Tohle má málo. Ten bude mít křivý břišáky. Jo, to je divný odpole, je to vystužený, nechceš? Ty řetek venku větší. To je těžký. Já nevím, jestli na tu trampolinu můžem. Jo, na trampolínu, a neběj přes to, ale. Na ty kartáče se neleze. Hej, ty já teď trampolíny na zem. Jak včera, vole? Jo, včera to dal. Dělaj, ale zamakrč se trenérem, bude to základ jasný. Kotníky. Já on to dává. Kde Frédek si... Pojď. To je debil. Tak jedem. Kam to do záru. Zaustí na fotbal. Ale po oblečení se tam neměli. Znova ho tam hoďte! Znova ho tam hoďte, jedem! Hoď ho tam znova! Dobrý, já půjdu tam. A nenechte ho vylézt. Aspoň půl hodiny. Počkej, já si skočit. Del drze. Správně. Ne, podrž ho tam, půl hodiny ho drž ve vodě. Půl hodiny. Udělej z něj holku. Nech to, vole. Teď už ho má na Karpi, úkol zní jasně. Karpi, dostaneš telefon, když ho tam udržíš. Hej, ne. Považte mu, ať ho nemá. Okej, dostanu ho, když to udržíš. Jo, díky pomoct. Ne, jo, nedá se. Půl hodiny ho tam podrž. Ono to přejde. Vymění všechny barvy, skončí u modrý. Jaký to je? Ježišmarja, proč? Hej, já chci trošku dát pod vodu. Já umrznu, vole. Zakopej nohama, jak máš už úplně postavený. Už to nejte. Jaká ti je zima? Taková? Titanic. Taková. Stokrát větší, hej, Karpi. Ukaž, jak moc velká zima ti je. Hej, ne, tak to. Víš, za co to je? Víš, za co to je? Jo. Za co? Za to, že to je jako, vole. To je dobře, že to víš. Tak já mu řeknu, stejně o Thunder. Já mu řeknu, že to bylo krásné. Už to ještě abej tepla. Tě někdo vystírá za chvíli. No jasné, vole. Ne, není, vole.
Oj tam nezamrz, vole. Ty tam ráno. Já bych ti pomohl. Ty máš mě pomoct, vole. Ale, nechceš taky tady držet? Dva neudržíš, vole. Začíná fotbal, ne na fotbal. Jdem na fotbal. Jde na fotbal, necháme tady.